Yeah. To schytil tady. Já jsem chytil tady stiku. Se svým ulovkem. Tady to počkej, počkej. Šťastný lovec. Chodíš sem často? Ne, jenom když jsou tady závody. Nevidíme, kde to bude. No. Já by ti brali do jistu ryby na červenou. Ne. Jsi tu nezamotali, kusy. No to je hrozný. No. Tady je hezky, skoro nic jsme nechytili. Jenom čtyři plotice. Jmenuji se Domenek Kořina, líbí se mi to tady a chytil jsem čulína. Poslím za ti, Aťko. Já nevím, no. Tak jsme tady 16. účastní, zatím jsem nic nechytil. No. Líbí se mi to tady, jak já ta zima by nemusela být. A chodí na ryby? Chodí. Je to rybář. Jsi rybář? A chytáš ryby? A chytí něco? Jo, kapra 46. Kapra 46? 47 teda, takhle. 47? A tomu bylo let a nebo centimetrů? Se nemusíte tlemit. Tvořte se normálně. Říkej. Deniska Kubová, Měsce Králové, Janáčková 933. Patelka, ale jsi sám, jo? To mi řekni, jak si jmenuje. To mi řekl Kuj, Jessica Oja a hodně diskuji. Já se jmenuji taky Kubový a to jim do hospody. No a baví tě chodit na ryby? Ne, ne. Když berou, tak jo, když ne, tak ne. To je normál. A ty? Jak se jmenuješ? Baví tě to chytat ryby? Co jsi chytil? Baví mě chytat, chytil jsem jednoho Cejna a Lína a akorát to nový pravidlo, že Cejni už platí za kus. To bylo horší. Jak se jmenuješ? Ještě jednou. Anička. Anička. A šup. A v pozdě. Jmenuji se Štěpán Zima, líbí se mi to tady na zásadní, protože tady vzal mají rybičky a je to tady dobrý. Pokáče. Vítání odběrák, ať je tam vidět. Co jsi chytil? Slušně. Tady to není rybář, ale je to rybářka.
dokonce. Je tady snad poprvý párová linda. Chytila Amora 65 cm. Předává ceny předává na starosta a místo starosta. Takže začneme s těma slečnama od prvního místa. Teď už se předávají medaile od našich hlavních činitelů. Takže první místo zase Chárová Linda. 135 cm. Já ti taky gratuluju. A teď ceny, teď ceny. A teď si vyberte. Druhé místo, 104 bodů, Kubová Denisa. No teda. Taky gratuluju. Já taky gratuluju. Je to tam do mě. Slečna, 50 bodů, zase hodně, Pertnerová Anna. Zase taková loutka, slečna. A jí máš medaily. Hezky! Nebála se, že říká, jako nebála. Tak já tě pělce, jo. Rybásko. Navřiju, tak rozdán. A pojď se jde, pojď. 64 bodů. No vidíš to, já to vidím. Jo. Všechno nejlepší rybáři. Tak já jdu rybář, že musíme koupit rozdán. Druhé místo, 49 bodů, Berkner Richard. Je to jako vždycky nejlepší rybář, je rybář Vojtěch. 7 bodů. Má to proto, že asi dostalo klíčku, není to furt vyhrává. Druhé místo, Plachý Jakub, 65 bodů. Pětý místo, Kašpa Pavel, 24 bodů. Takže všem děkujeme, doufám, že se sejdeme zase za rok. Dnešní závody byly opravdu extrémní, počasí nám nepřálo. Proto je potřeba chodit do kostela a modlit se.